pánové, uvítací skladba přes Štihlavou pásku, aby jsme prakticky zahájili tuto nádhernou vernisáž. Interpret dneska byl Vladimír Jelínek, který nám zahrál na varhany, pane musím to lezila. Před dvou měsíci jsem vás vítal, tady voněl terpenty, byly tady krásné obrazy, byla to taková osobitá vůně. Dneska vás samozřejmě vítám taky, ale je tady vůně dřeva, vůně prašců, takže trošku možná cítíte dechem teda. Ale vlastně o to vůbec nejde, jedná se o to, co tady krásně ukážou naši umělci svým způsobem předložit nám, vám a všem, který jako mají rádi umělí. Vítám pana starostu, jsem rád, že ho už opět to víte v našem kolektivu, teda, že se vždycky urve teda pár minut, nebo vůbec, co si dokáže nám věnovat. Vítám samozřejmě vy, který nám vystavujou. Pan Láďa Cimrman, a to je zítra. Pan Vladimír Skalický, který nám doplnil prakticky tu nádhernou jedinečnou fotografickou dokumentaci. Já jsem včera začal ztrácet hlas, takže to dneska budete mít krátké. Jinak umím mluvit dlouho, ale nebudu mluvit dlouho dneska. Láďu Cimrmana znáte. Mne ještě neznáte, tak mě poznáte. Já jsem z Lunchcrowna a říkal jsem si, jak dneska tu výstavu uvedu. Nebo uvedu oba dva. O Láďovi není příliš moc co povídat, protože jeho výtvory, které tady jsou, jeho sochy, jeho pražce, moje máma říká pořád z pařezy, on má ty pařezy, když to viděla, tak ty vypovídají sami o sobě. Láďa autodidakt, je to tak? Když to říkáš určitě. Školený autodidakt a já jsem školený autodidakt v oblasti fotografie. Přijel jsem z Lunchcrowna, protože jsem se potkal, a na tom chci postavit nějaký ten úplný začátek té mé řeči, té dvouhodinové, na tom, že jak jsme se s Láďou poznali. Já coudám po městě, po republice, dělám obchod, to znamená jezdím do různých měst, do různých koutů republiky a vzhledem k tomu, že pořád koukám okolo sebe, místo na tu silnici, tak jsem jednou jel kolem autobazaru a říkám, jsou tady děti? Říkám, do prdele, tady něco hezkýho. A říkám, kurni, pospíchám, nemám čas, jo. Tak já jsem odjel a říkám, sem se určitě vrátím. Cestou zpátky jsem se zastavil, byl jsem tam naproti v tom autoservisu, nebo co to tam je někde přes křižovatku, a říkám, hele, neznáte, kdo to tady dělá? A říkají, tam je na ceduli, tam má banér a tam je telefonní číslo. Tak jsem Láďovi zavolal a takhle jsme se poznali, když jsem se vetřel do jeho přízně. Při druhé návštěvě, myslím, že to bylo, v tu ránu jsem od něj koupil jednu sochu, teda mezi námi, na první šťouh, a tu jsem si odvezl. A další už mě bude dávat, to je úplně super, jo. Všem ostatním je bude prodávat, jenom já je budu dostávat. Jinak mezi námi 40 tisíc, nekupte to. Takže já, jo, Juráš, no, já jsem to zapomněl doplnit, no, přesně. Bez DPH. A bez EET teda. To takže. Takže doufám, že tady nikdo není z finančáků, kdo tě bude stíhat. Já jsem daleko. Takže při mé druhé návštěvě, když jsem říkal, zastavím se, byli jsme domluveni, že se zastavím při nějaké další cestě, tak já jsem to mezičase říkám, hele, za pár roků, řeknu to na rovinu, nejsem ženská, takže to řeknu, za 4 roky mám 60, tak já budu, chtěl bych si udělat lančkovně výstavu, a to by vůbec nebylo špatný, aby tam něco takového se doplnilo. Takže v tuhle tu chvíli, jestli mě Maruška Barkovcová, ředitelka muzea v Lunchcrowně, udělá nějaký termín, tak se zvání do Lunchcrowna za 4 roky na výstavu fotografií. A tam vlastně bude Láďa Vetřelec, který se tam vetře do toho prostoru. A tak jsem mu nabídl, říkám, tenkrát jsem mu ještě říkal, pane Cimrmane, mně se vaše věci hodně líbí, já bych byl rád, kdybyste mě za 4 roky moji výstavu doprovodil svými pařezy. A on říká, tak jo, na 30. návštěvě to otočil. On říká, hele, já mám 60 letos, je to tak? To jsi taky nemusel.
já mám 60 letos, takže pojďme to udělat takovou premiéru, takový začátek. No a proto on jich tady má tak moc a já jich mám tak málo. Protože dneska to je výstava především Láďova a zároveň udělám anonci, vy to mnozí víte, ale ty, kteří to nevíte, tak za 14 dní bude další jeho výstava, že on toho má v baráku. Znáte ho? To je za týden už? Aha, to je za týden, máte pravdu, ano, ano, to je za týden, děkuji. On toho má doma tolik, že věřím tomu, že zaplní pivovar celý. My když jsme se poznali a poznali jsme se s jeho ženou Janou a když jsem poznal, jak myslí, jak přemýšlí tady při té instalaci a tak dál, tak jsme s Janou našli celkem takové stejné slovo. Je to skromný egoista. Jo, prostě chce to mít, ale je takový skromný, jo, ale chce to tam mít. Takže vzhledem k tomu, že jsme hodně podobná krevní skupina, já jsem podobný, já jsem egoista jako hrom, jo. Narcis ne snad, ale egoista určitě, pokorný, já říkám, že jsem pokorný egoista. Tak Slavo dalo slovo a vysíme tady, nebo respektive stojíme a vysíme tady oba dva. Já doufám, já nebudu více mluvit, protože si myslím, že to stačí. Mě to překvapilo, co vás tady je. Tady se nedostane na všechny zákusky, prostě. Potom se sem nahrajte. Víno nezůstane, prostě, jo, opravdu. Vernisáže. Nejsou o výstavu o těch věcech a o autorech. Vernisáže jsou na to, abych se najedl a napil. Tak to neváhejte, tohle, hnedka zatím běžte. Na koho tam zezadu, až budete šlapat po těch prvních, tak já vám tam budu něco takhle házet. Když tak. Takže já jsem moc rád, že jsem Láďu poznal. Věřím, že jsem navázal, řekněme, další nějaké přátelství přes fotografii, kterou mám strašně rád. Věřím tomu, že Láďa navázal dobré přátelství s dobrým člověkem přes sochy, které má rád a které dělá. A za 4 roky v Lančkrouně a dneska si to užijte tady. A já požádám, jste prý třetí na řadě, jsem slyšel pan starostu. Máte číslo 3. Takže já požádám pana starostu, já si to můžu dovolit, já jsem tady cizí. Doma bych si to asi taky dovolil, protože si se starostou taky tykám. Ale s vámi si teďka zatím nedovolím. Já jsem Petr, ahoj. Já jsem Petr. Takže já požádám Petra, aby nás pochválil, co jiného se dělá na vernisáži. Jestli mohl. Dobře. Tak to si jedno ty starosto. Slyšeli jsme krásnou řeč. To množství, které vás tady je jedno z největších, opravdu jedno z největších za poslední dobu, nebo možná i co pamatuju. A to právě svědčí o nádeře této výstavy. Mojí povinností je jako vždy přidat knihu. Mám tady hned dvě. To jsme rádi docela, já jsem se bál, že na mě nevíde, že ji dostane do Vláďa. Takže díky moc za výstavu. Děkuji. Tady máš krásnou knihu. Děkuji moc. To stopami minulosti. Hlavní autor Jirka Mach a Láďovi taky. Děkuji. Já děkuji za pozornost a výstavu je zahájen. Ne, ještě ne, my se to ne. Láďa, máš číslo 4. Taky nezůstane pozadu, ale já nejsem tak pozadu. Já jsem vám tady pro obec vytvořil... Já taky, Petře, tady máš kámen. Asi, já nevím, 600 let nebo... No, abych řekl, že skoro 700. To byl asi kvejsen. A to je podle fotografie? Ne, já jako Cimerman jsem ho v minulém životě potkal. Jasně. Važte si to, že teď máte Cimermana, přesně tak. Já si vemu asi poslední slovo. Chceš ještě někdo mluvit, prosím vás? Já tě předběhnu, jestli budeš poslední. Já poděkuji, když to není slušný, poděkuji rodičům, že jsem a že jsem tady. Děkuji starostovi, že jsem tady. Janíčko, tobě taky děkuji, že jsi mě ještě neuklopla a že jsem tady. A vám všem kamarádi a známí a ti, co kupujete, vám děkuji, že to kupujete, že to obdivujete, proto já to furt dělám. Děkuji. Já si neodpustím poděkovat, protože si myslím, že to poděkování patří
samozřejmě vám, že jste přišli městu za to, že tady má galerii nebo řekněme tunel, ve kterém se dá vystavovat. Já ti dám tunel. Tak jsme se snažili. Že se dá, jinak máte pěkný hřbitov venku, teda musím říct, to jsem se taky prohlídl, to se mi moc líbí. To je lapidární. A protože vždycky za těma zádama těch ksichtů, které jsou vepředu, to je Láďa a já, vždycky za těma zádama někdo je, kdo pere ponožky, kdo vaří, kdo uvaří čaj, když je člověk nemocný, protože na mě něco jde, tak se na to vzpomínám. Tak já bych chtěl poděkovat samozřejmě Janě a Vladimíře, to je má žena, a chtěl bych jim předat každé jednu květinu, prosím vás. Jano, prosím tě, jestli můžeš, jestli bys si ode mě převzala květinu. Aťko, seš tu? Ta zdrhla radši, nezdrhla. Abyste poznali taky, z čeho, nebo kdo mě ovládá. Tak tohle to je moje žena Vladimíra. Máš ode mě kytičku? Dostaneš pusu? Ještě ne. Tak pozor, tak to je nečekané. To já se omlouvám, dámy a pánové, že teď vstupuju naprosto neslušně do této vernisáže. My jsme chtěli totiž ještě poukázat, protože tady proběhla taková velká chvála Ládi, takže my jsme chtěli poukázat ještě na jeden aspekt, který je v jeho životě velice důležitý. A sice Láďa, tak jako každý umělec, musí mít svoji můzu, svoji inspiraci. My jsme tady připravili několik artefaktů a chceme na tom ukázat. Představte si, dámy a pánové, kdyby pravěký člověk, kde si v oblasti Věstonic dolních, neměl svoji můzu, dokázal by vytvořit takovouto krásnou Venuši? Já se domnívám, že ne. Že bez můzy to nejde. No a nebo takový Karel Hynek Mácha. Myslíte si, že by napsal svůj máj, kdyby neměl svoji můzu Lori Šonkovou? Nehledě na to, že o jejich vztahu napsal velice pikantní deník. No, přečti něco z něj, ať vidí, jaká to byla muza. Počkej, ty jsi mi to založil, tak já... Aha, slory... No to... Ne, dobře, tak to ne, tak já skočím dál. Jak to tam je? Dvakrát ne. Na podlas... Ne, tak dobře, tak... No dobře, byla to jeho muza, nechme májem. Představte si, přátelé, jak by to asi dopadlo, kdyby Petrárka neměl svoji Lauru. Napsal by 100 sonetů Lauře? Já se domnívám, že jeden, možná dva, tři, že by zmáknul, ale víc asi ne. No, alebo takový Dante Alighieri. Myslíte si, že by napsal svoji Božskou komedii? Inspirován. Kdyby neměl svoji muzu, svoji Beatrice? Já si myslím, že to je trošku už sporné. Pokud jste měli možnost do této knihy nahlédnout, která je tedy inspirována onou můzou, onou Beatrice, tak chci upozornit na jednu věc, přátelé. První část této knihy se jmenuje Peklo a druhá Očistec. To znám. To jsou ty můzy. To znám taky, teda musím říct. Tak. Láďa má taky svoji můzu. On to je dneska velký den nejen pro Láďu, ale i pro jeho můzu. A tak dovolte, abychom při této příležitosti jeho můze předali takový malý dort. No, je to skromný dort, jo, protože jsme ho pekli sami tady se Zdenkem. Samozřejmě věk dámy se již neprozrazuje, takže abychom tam ty svíčky napíchali, to by nám nevyšlo. Takže my jsme ten dort vybavili žárovkou, no, ale přibližně ve stejné hodnotě. Ale to nemyslete si, to není nějaká taková ublikaná dvacítka, jo, ne, to ne. Ani to... nějaká dohasínající stovka. Je to prostě něco mezi tím. No je... A my bychom chtěli Janě popřát k dnešním jejím kulatým narozeninám hodně zdraví a aby... A aby dál svít
chytila Láďovi na cestu a jako symbolický maják ho vedla do svého bezpečného přístavu. Omlouváme se, že jsme vstoupili do této vernisáže s tímto dodatkem. Hodně zdraví. Tak prosím vás, ještě než to odstartuju, je tady někdo, kdo chce ještě něco? Jsem byl poprošen, aby tam byla dnes nějaká ta pořádná 60. či 60. léta, takže zvolíme trošku méně známá swingová jména, Jan Hamr, Jaromír Hořec a Vlasta Průková, ale tu píseň samotnou určitě všichni poznáte, tak je to pro tebe a pro vás. Děkujeme.